Miko, zdravím, tady jsou další randogu a právě jsem doma. Trošku netradičně jsem tady v obýváku, protože vedle nemůžu natáčet. Omlouvám se vám, pokud je trošičku horší světlo, pokud je tady trošičku šum nebo takový rušení. Je to kvůli tomu, že venku není zrovna ideální světlo a kdybych natáčel venku, tak to není o nic moc lepší. Tak jsem se rozhodl, že to natočím doma. Natáčím to výjimečně zadní kamerou, což by možná měl být 60 FPS, nejsem si tím úplně jistý. Každopádně doufám, že jo, protože měla by být zadní kamera i ve Full HD 60 fps, tak doufejme, že to tak je. V tom stranu bych vám chtěl jenom říct takovou nebo menší věc, tohle je trošku důležitá věc a další takový dvě vedlejší věci, které mám tady připravený. Každopádně ta první věc je to, že se vám omlouvám, že dneska nebude normální herní video. Mělo být normálně dneska, mělo být v podstatě teoreticky i ve středu, ale tím, že jsme se Senečkem dávali ten unboxing, tak to nebylo, takže mělo být ve středu, ale nebylo a omlouvám se vám, že nebude ani dneska, protože já dneska jdu k babičce a prostě bohužel už bych to nestíhal natočit, nestíhal bych to prostě nic ani upravit. Takže jsem se rozhodl, že zítra, až přijedu od babičky, což by mělo být nějak večer, doufám, že přijedu zítra, což bože, prosím, tak jsem se rozhodl, že prostě ať už budu jakkoliv vypadat, tak prostě natočím, protože chci to natočit, nechci vás takhle o to vošizovat, bochuzovat. Takže jsem se rozhodl, že zítra, až přijedu, tak hned natočím video. Nebo neříkám úplně hned, vy to možná budete mít o trošku později, protože vůbec netuším, kdy přijedu. Každopádně se vám ještě jednou za to hrozně moc omlouvám, možná to bude i takový trošičku speciální video, ale k tomu vám nic říkat nebudu. To spíš ne, než jo. Takže, nebo je to tak 50 na 50, no. Takže tohle je ta první věc. Chtěl jsem říct, že už se s vámi loučím, nevím vůbec proč. Každopádně druhá věc je to, že konečně mám už zpátky tyhle ty modrý sluchátka, které jste mohli vidět v několika mých randomogách. Tady vidíte prostě takovýhle modrý sluchátka Geniusy, který padnou úplně libově do ucha. Já jsem se rozhodl, že si je koupím znova, protože já jsem si je dával na reklamaci, ale oni prostě mi řekli, že mi vrátí peníze, což mě trošičku zklamalo, protože oni říkali, že do 2 týdnů by to tam mělo být, že pravděpodobně to bude výměna těch sluchátek, což docela chápu, jako že se mi nechce to opravovat, že by ta oprava stála víc než ty normální sluchátka, který stojí asi normálně 250 korun, nebo nějak takhle. Takže to by bylo k tomuhle, prostě mám zpátky sluchátka, za což jsem úplně nejvíc rád, protože jak jsem teď používal od toho Samsungu, tak za prvý nebyly tolik kvalitní, jako ty, který jsem dostal k tomu mobilu, za prvý nebyly tolik kvalitní, za druhý nebyl tam tak dobrý zvuk, nebylo tam tak dobrý podání basů a nepadly tak dobře do ucha. Já prostě, možná se ptáte, proč jsem se nekoupil takový ty peckový, určitě víte, který myslím, takový ty bez těch špuntů, bez těch právě, takhle to tam dobře vidět, snad doufám. Jo, měl by tam být takhle dobře vidět, prostě bez těchto z těch špuntů, tak já nevím, prostě mě tam ty bez těch špuntů, ty peckový, do ucha nesedějí, vůbec nevím proč, prostě je to tak. A tak, no, takže jsem si je koupil znova. Oni mi teda řekli po měsíci, co tam byly na reklamaci, že mi vrátí peníze, takže se tam teď pro ně někdy zajdu, já už jsem tam byl, ale byly tam nějak problémy s tím, že vlastně ono je to jakoby napsaný na tátu a mu tam musí prostě von. Což je trošičku problém, ale tak to, co se dá dělat. Další věc je, že mi přišel z eBay vlastně teď pár dní dozadu ten kryt, takovejhle, prostě na S5 normálně. Je fakt libový, je úplně, prostě, je to sice, vidíte, jak se to prostě vohejbá, že to je prostě úplně vohebný a tak dále, ale když ho nasadíte na ten mobil, prostě takhle to vidíte, že se vohejbá na všechny strany, prostě i takhle, no, tak když ho nasadíte na ten mobil, samozřejmě, prostě takhle, když sem dáte ten mobil, tak v podstatě, když ho chcete sundat, tak tím sundáváte i ten zadní kryt. Takže tam drží hrozně napevno, prostě už se nemusím o to bát, že by mi, kdyby mi nějak spadnul, tak to. Každopádně jsem se objednal ještě druhý kryt, což je vlastně jako ten flip cover. Určitě to znáte. Tak máte jako ten mobil a tak je flip cover, že to takhle překlopíte a tam je jenom takový ten čtvereček na tom mobilu. A to máte vlastně jenom zmeškané nějaké události, jestli máte e-maily a já nevím, část tam máte a já nevím, jestli ještě něco. No a můžete třeba o tam tady přijímat hovor, kdy vám někdo volal, tak to můžete přijmout právě i z toho čtverečku a může to být v podstatě zavření, protože tam jsou škvíry na ty mikrofony. Normálně u nás to stojí asi 1000, já jsem si to objednal z eBay asi za 200 nebo za 3, což je úplně libová cena, protože to je prostě třetina ceny.
Takže jsem opravdu rád, že prostě ten eBay nebo tak něco, protože to prostě to zachraňuje mi to život, zachraňuje mi to finance hlavně. Tím, že to natáčení zadní kamenou, to by tady měl být blesk. Doufám, že to trošičku zlepší tu kvalitu hlavně toho světla, protože vlastně to světlo jako dneska nic moc. Dneska jsem nebyl normálně ve škole, byli jsme v kině na občanském průkazu, dneska natáčel randomou kuš Cinečej, nevím, jestli to vám třeba říkal, ale prostě vím, že dneska už natáčel. Takže byli jsme ve škole na občanském průkazu, možná se ptáte, jako proč jsme byli ve škole na občanském průkazu, když to je 4 roky starý film. Je to kvůli tomu, že vlastně, že jo, 17. je státní svátek právě, jakoby sametová revoluce, mám takový dojem. Ježíš, teď mi to úplně vypadlo, ale myslím, že jo, že to je právě kvůli té sametové revoluci. No, tak kvůli tomu vlastně oni to asi jako speciálně pro naši školu, prostě ta škola si tam objedná ten film a oni ho tam promítali. Tak to jsem rád, jakoby, že to tam škola takhle nějak domluvila. Každopádně ten film, já jsem ho ještě předtím nikdy neviděl, nevím, prostě nějak jsem na to neměl to. Já moc jako český filmy nemám rád, kromě Gimplu a Vejšky a ještě pár třeba jakože třeba Anděl, tu seriálku to mám rád. Seriálku? Seriál? Ne seriálku. Kriminálku. To jsem asi spojil dvě slova dohromady jako kriminálku a seriál. Seriálku. No prostě nový pojem, že seriálku, why not? No, takže to bylo pro ten randok asi tak nějak všechno. Jenom takový důležitý informace jsem vám chtěl říct, byli jsme teda v tom kině, potom jsme se šli projít podél Vltavy a potom jsem vlastně se šel vyzvednout tyhle ty sluchátka a tak. Takže jo, takže se vlastně loučím pro ten randok, pokud se vám líbil, odnoďte toto video lajkem, já se omlouvám, že to nebude přece. Ještě si se like. Omlouvám se, že to nebude nějaký přesný počet minut nebo půl minut. Je to proto, že vlastně nevidím ten čas, teď jste viděli Kačenku, teď je sem. No pojď, tady jí máte. Tady. Takže pokud vám toto video líbilo, hodně to určitě lajkem, pokud chcete být nefajně o dalších videích, tak dejte odběr, subscribe, já se vás budu těšit o další videí a možná můžete čekat zítra nějaký video s Kačenkou. Možná, jestli to vyjde. To je vlastně to speciální video, co jsem nechtěl říkat. To je jedno, já se s vám loučím, budu se vás těšit. Adios.